Pozor, s rozbehom. Kokoza, jak tě mám toto? Nechajho, nech se rozbehne. Mám toto závěr, jdem. Zasypuješ. Kurva se nežíká. Máš otvorené toto. Normálně jsem šípku dal. No pracuj, pracuj. Však pracujem, pozri koľko jsem už vykopal. Jebohli, pracuj! Na papali. Ty si jebnutý, Miro. Daj mi pusu. Nemohla dýchať.